Dobrý den, vítejte u dalšího pokračování oblíbeného pořadu Jak na počítač. Opět jsme pro vás za redakci webu Jak na počítač, tedy www.jnp.cz a UPC připravili praktické návody. Dnes se naučíte objevit a prozkoumat chybová či jiná hlášení Windows krok za krokem. Pokud budete mít potřebnou dávku štěstí, můžete také vyhrát předplatné časopisu Computer nebo Jak na počítač. Samozřejmě ale přidáme také pravidelnou videorecenzi nového hardwaru a přehled aktuálních zpráv. Takže pojďme společně na to. Nedávno se v San Francisku konala konference Inside Search, na které Google představil hlasové vyhledávání v prohlížeči a speciální systém, který by měl výrazně zrychlit zobrazení výsledků vyhledávače. Stránky se totiž načtou na pozadí dříve, než klepnete na jejich odkaz. Třetí specialitou je vyhledávání obrázků podle předlohy, třeba fotky, kterou nahrajete přetažením nad vyhledávací pole. Funkce jsou zatím dostupné pouze v anglické verzi vyhledávače a pouze v prohlížeči Chrome. Hackerské skupině Anonymous roste velká konkurence. Jmenuje se Lulsec a v týdnu zaútočila na webový server amerického senátu. Před časem se pak její obětí stal i jistý pornografický web a jeho uživatelé, jejichž choulostivý seznam skupina zveřejnila na webu. V posledních měsících hackerských útoků neustále přibývá a podle bezpečnostních analytiků je to pouze špička ledovce. Máme se tedy bohužel opravdu na co těšit. Microsoft se začíná smiřovat s možností, že Google pravděpodobně vydraží na 6000 patentů krachující telekomunikační společnosti Nortel. Softwarový gigant chce ale záruky. Před pár lety s Nortelem podepsal smlouvu na globální licenci k jeho patentům a po likvidačním soudu žádá, aby případný prodej Google schválil pouze s podmínkou, že se na tom nebude nic měnit. Nortel vlastní stovky drobných, nicméně důležitých a široce používaných patentů. Stejné obavy má tedy například i Nokia a Hewlett Packard. Čínské úřady se pochlubily s tím, co v praxi dokáže jejich nejrychlejší počítač světa. Ten spočítá až 2,5 biliardy matematických výpočtů za sekundu. V praktickém vědeckém experimentu pak stroj simuloval chování stovky miliard atomů křemíku v průběhu jedné desetiny nanosekundy. Výpočet trval 3 hodiny a vyžádal si výkon rovný 130 tisícům notebooků. Centrum spustilo vylepšený mapový portál AMAPI. Ten nově kombinuje vlastní mapové podklady s těmi od Google a tradiční mapy vylepšuje také o podrobný turistický plán Česka a interaktivní exteriérové i interiérové panoramatické snímky. Slabinou je absence propojení s databází veřejné dopravy a možná až příliš konzervativní design. Dnes vám ukážeme, jak využít rychlý internet ke sledování televize. Pokud nás sledujete na kabelu od UPC, máte k dispozici rychlý internet. Díky tomu máte přístup i k video obsahu na internetu. Ale co si budeme povídat, není to moc pohodlné. České televizní stanice mají své archivy na internetu, ale dostat se k nim vyžaduje obvykle počítač a navíc každý archiv ovládá zcela jinak. Některé novější televizory nabídnou archiv jednotlivých televizí. Panasonic umí Novu, Samsung se připravuje na českou televizi, ale Primu natož všechny současně nenabízí nikdo. Nyní ale na trh přicházejí přehrávače filmů, které si poradí i s českými archivy. Již delší dobu je na trhu Xtreamer, výborný přehrávač, kde podporu televizních archivů umožní malý zásah do systémových souborů. Bez úprav si pak z archivy poradí přehrávač EAGET M6 a asi nejlépe to zvládá Egrate R200, na který se podíváme podrobněji. Egrate R200 spadá do kategorie levných síťových přehrávačů. Poradí si se všemi možnými formáty videa, kterými jej zaplníte, zvládá přehrávat videa z vestavěného pevného disku i ze síťových zdrojů. Vnější provedení vypadá bytelně, hliníkem se tu nešetřilo a výsledkem je na pohled pěkný přehrávač. Dojem jen trochu kazí trojbarevně svítící čelní plocha s displejem. Na zadní straně pak najdete obvyklou soupisku konektorů. Potěší vestavěná bezdrátová síť, byť pro větší spolehlivost při přehrávání videa doporučím raději drátové připojení. Samozřejmě k televizoru propojíte přehrávač nejlépe přes HDMI konektor. Dálkové ovládání se řadí k průměru. Ničím úžasným nevyniká, současně jsme viděli už horší ovladače. Při používání vám vadit určitě nebude.
Uživatelské prostředí přehrávače se skládá ze dvou částí. První je klasické prostředí, kde vybíráte soubory k přehrání a nastavujete parametry přehrávače. Zde se budete pohybovat asi nejčastěji. Prostředí odpovídá podobným přehrávačům, zatím máme jen velkou výtku vůči řazení souboru, které je zcela náhodné. V nějakém pozdějším firmwareu určitě bude řazení podle abecedy, jak je dobrým zvykem. Neřazení souboru hodnotíme jako velkou chybu. K podpoře formátů není moc co dodat, přehraje všechny soubory, které mu předhodíte, samozřejmostí jsou i české titulky. Neporadí si jen s těmi nejnáročnějšími soubory, ty ale slouží jen pro testování limitů, prakticky na ně nenarazíte. Klíčovou vlastností přehrávače je ale druhé uživatelské prostředí, téměř samostatná nadstavba, obsahující odkazy na videoslužby. Na jednom místě máte přístup do e-vysílání České televize, Vojo archivu TV Nova i do archivu Primy na serveru Stream.cz. Vyberete si kategorii, konkrétní pořad, příslušný díl a můžete se začít dívat. Vše, co byste jinak museli nepohodlně sledovat na počítači, vidíte na velkém televizoru. Není tu archiv všech stanic, které na UPC můžete naladit, proto rekordér pro vás může mít stále smysl. Takto se ale dostanete do kompletních archivů českých televizí. Navíc jako přídavek se vám otevřou i další internetové zdroje, tedy videa ze Stream.cz, česká videa na YouTube, hudební kanál OneHD a řada dalších. Pokud jsou k dispozici HD verze pořadu, na rychlém internetu je bez potíží přehrajete. Přehrávač nabízí řadu dalších funkcí, s jejichž nastavováním můžete strávit mnoho času. Podstatné ale je, že hned po vybalení z krabice a připojení k internetu máte okamžitě k dispozici přístup ke kompletním archivům českých televizí a to vám zatím nenabídnou ani věhlasní výrobci televizorů. Praktickou avšak často zcela přehlíženou součástí Windows je tzv. Prohlížeč událostí, který umožňuje zpětně analyzovat a procházet důležité situace. V případě upozornění prohlížeče událostí systému Windows se nemusí jednat pouze o klasická varování nebo běžné údaje, ale také kritické chyby doplněné detailním popisem. Prohlížeč událostí tak dokáže pomoct při řešení problémů, hledání potíží, které zapříčinily nestandardní běh Windows. Prozradíme vám, jak se v něm orientovat a proniknout pod kůži předchozím nesnázím. Prohlížeč událostí můžete ve Windows 7 spustit prostým vložením jeho názvu do pole prohledání v nabídce Start, případně prostřednictvím ovládacích panelů. Ve Windows XP lze samozřejmě použít pouze posledně zmíněnou cestu, ovládání je pak velice podobné. Hlavní okno prohlížeče událostí je rozděleno do tří částí. Levý sloupec dovoluje listovat jednotlivými událostmi v klasické stromové struktuře, prostřední shrnuje důležité místní události a pravý nabízí základní akce. Klíčovou sekcí pro zobrazení událostí je levý sloupec, v němž pro rychlý souhrn systémových událostí vyberte položku Protokoly systému Windows. Protokol aplikací shrnuje události zachycené při standardním běhu jednotlivých aplikací, jejich spouštění či ukončení. Ve sloupci Zdroj najdete název konkrétní aplikace, která danou událost vyvolala. Pokud řešíte některý nedávný problém, můžete se rychle orientovat pomocí sloupce Datum a Čas. Sloupec ID události vám na první pohled nabídne pouze číselné označení nastalé události, nicméně právě zde uvedenou hodnotu můžete spolu s detaily zobrazenými v podokně podrobnosti ve spodní části okna vložit do vyhledávače. V drtivé většině případů získáte konkrétní řešení na různých webových fórech od více uživatelů. Ať už budete zobrazovat kterýkoliv typ protokolu událostí, věnujte speciální pozornost sloupci úroveň, jenž popisuje závažnost dané události. Setkat se můžete se třemi základními stupni, z nichž nejméně kritickými položkami jsou ty, jež nesou označení informace a tedy odpovídají standardním programovým hlášením. V půli cesty z pohledu závažnosti problému stojí události označené upozornění a speciální pozornost věnujte položkám chyba, jelikož se z nich můžete dozvědět i údaje odpovídající kritickým chybám a kompletním pádům systému. V prohlížeči událostí vás bude zajímat podstatná sekce zabezpečení, která shrnuje informace týkající se bezpečnostního protokolu a dozvíte se z ní vše důležité o jednotlivých úspěšných i neúspěšných přihlášeních počítači, varování a chyb přístupu k souborům, jejich mazání a podobně.
Kategorie instalace nezhrnuje pouze přidání jednotlivých aplikací, ale uvádí i přidání servisních balíčků a samostatných aktualizací. Můžete tak zjistit, který z nedávných přívěšků tohoto typu způsobil nenadále potíže běhu Windows. Části systém věnujte pozornost z toho důvodu, že poskytuje přehled úspěšných i nepovedených událostí systému Windows. Kromě jiného třeba zavádění ovladačů. Máte tedy možnost objevit původ případných hardwareových potíží a konfliktů. Abyste se jednotlivými událostmi nemuseli přehrabovat ručně, nabízí vám prohlížeč událostí odkaz Filtrovat aktuální protokol, jehož prostřednictvím z odpovídajících záznamů zvolíte pouze přesně specifikované akce. Omezit můžete důležitost pomocí skrze zaškrtávací pole v sekci Úroveň události, definovat zdroje událostí, případně určit další restrikce. Konečně, pokud potřebujete protokol exportovat pro pozdější použití, následujte odkaz Uložit všechny události jako a poté zvolte požadovaný formát. Kromě výchozího záznamu máte k dispozici i XML, TXT nebo CSV a tak vám import v dalších aplikacích nebude činit žádné problémy. Řešení problému s Windows patří mezi nejčastější činnosti diskutované na internetu a pokud se nejen v jejich možnostech nechcete ztratit, nechte si poradit na webu www.jnp.cz. V rámci bezplatné poradny zde můžete i bez registrace klást libovolné dotazy, na něž vám redakce i ostatní čtenáři odpoví. Potíže s Windows a jednotlivými programy jsou pouze jedním z témat. Řešit zde můžete jakékoliv další problémy z oblasti počítačů a internetu. Těšíme se na vás! S každým vydáním pořadu jak na počítač můžete také vyhrát předplatné stejnojmenného časopisu, stejně tak předplatné časopisu Computer. Stačí odpovědět na jednoduchou otázku prostřednictvím SMS, mít štěstí při losování a jedno ze dvou předplatných je vaše. Aktuální otázka zní. Programy podloudně zachycující stisky kláves se nazývají za A keylogry, za B developery. Odpovědi posílejte pomocí SMS ve tvaru etv mezera jnp mezera a pro možnost A, respektive etv mezera jnp mezera b pro možnost B na číslo 900 0906 a nezapomeňte připojit i své jméno a adresu. V dnešním díle jste se naučili používat prohlížeč událostí, s jehož pomocí velice jednoduše rozluštíte zdroje chyb Windows. Pokud jste nějaký typ propásli, můžete si kompletní rady kdykoliv přečíst na webu jak na počítač, tedy www.jnp.cz. Prozatím naviděnou a těším se na shledání u příštího pokračování.